Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska tahám žolíka, protože jsem si říkal, jaký dám téma. A tohle téma už jsem měl v hlavě trochu díl, je to zase něco, co můžu vystřelit z hlavy bez nějakých moc příprav. Je to speciálně věnovaný Nomosovi. Tematicky tak nějak si to vyžádal nepřímo, ale myslím si, že to je téma, který se hodí úplně každému. Jo. Ať už jakoby čekáte děti, nebo už jste je měli, tak můžete jakoby třeba svý zkušenosti si vybavit nebo něco mi napsat. Ale i třeba pro ty lidi, co děti nemáte nebo ani mít nechcete, nebudete, tak zase vaši nějaký jako známí kámoši, jako chlapi budou mít děti a budou procházet nějakýma psychickýma něco, tak třeba tomu díky tomuhle videu budete víc rozumět. Tak jo, to stačí k vodu, já si zahřeju auto a jdeme na to. Tak zatím. Tak jdem. Muzika, kterou jsem se zahřál, tu příště samozřejmě jako vždy na konci. Uvědomil jsem si, že jsem tomu vodu neřekl to téma, o čem to je, protože jako já implicitně předpokládám, že si to přečtete v tom titulku, ale třeba si toho nikdo nevšim. Takže téma je těhotenství a porod očima muže. Jo, z pohledu muže, otce a tak. Jo, z mýho pohledu teda. Takže je to jakoby moje zkušenost, naše zkušenost. Takže už na začátku chci říct, že to může být jako dost individuální, jo. A vůbec neříkám, že to je obecné, že to jsou obecné pravidla. Sice jsem si o tom trochu něco čet, nebo se něco dozvěděl, i třeba z nějakých jiných zkušeností, ale jakože bych to do hloubky si nějak analyzoval, ani teď předem jsem si nepřečet nějaký článek na žena.cz nebo někde. Takže je to můj pohled, ale myslím si, že tam jsou nějaký jakoby obecné věci, které k tomu budou říct. A já to vemu jakoby ze tří pohledů. A každý ten pohled bude mít nějaký jedno téma, jednu myšlenku, což mě napadlo tak nějak předem, to je jediná jako osnova, co mám. Ale myslím si, že to v tom vyprávění bude jakoby znát. Nejdřív se podíváme na tu dobu před tím porodem, jako to těhotenství a tak, pak přesně to období, pak ten porod samotnej, a pak to období po tom porodu až nějaký to 6 nedělí až. A tam to skončím, protože tam je dost takový zásadní předěl, ke kterému se snad dopracuju. Tak jo, úplně od kdy začátku to mám začít, no. Já co budu hodně říkat za sebe, jo, mohl jsem říkat jakoby o nás a tak. Já jsem tak nějak se na děti těšil a chtěl jsem asi děti vždycky, asi později samozřejmě, jo. Protože to první se nám narodilo, když mě bylo 30, jo, takže jsme zase nikam jako nespěchali, jo. Ale tak nějak jsem si jakoby děti chtěl a vždycky jsem si představoval, jaký to jako bude a tak, no. Plánoval něco, ale jako samozřejmě vím, že plánovat se nemá. Člověk míní a život mění, že? Takže, ale já to takhle jako rád si hraju tyhle hry na budoucnost, že si jako představím něco, pak se tomu směju, protože si říkám, ty vole, kdo ví, jak to bude stejně. Ale tak nějak jsem se na to těšil, no dobře. Obecně jsme to nějak neplánovali, ale vzhledem k tomu, jestli jste viděli moje video o té hormonální antikoncepci a tak, to video na Kovyho, tak prostě to je nějaký názor společný nebo společný s ženou, takže prostě to bylo tak, že jsme to nějak neřešili, že nadbrala nějaký práčky a pak prostě najednou se to tak nějak přihodilo a bylo to, jo? Že jsme nic neplánovali, netlačili jsme na pilu, to už bylo něco, co jsme trošku jako tušili, věděli, jo? Protože jsme měli kolem sebe spoustu příběhů a lidí, kteří prostě se snažili furt o děti a nešlo to a různě ty umělý oplodnění a zkoušeli to a tak. A pak koukáte na duška a vědomí početí a tyhle ty věci, jo, že to jde i nějak přirozeně, tak jsme to prostě hlavně nehrotili, vůbec se neřešili, a nejenom to prostě bylo. Že? No a pak začalo to období těch 9 měsíců toho těhotenství. A ta hlavní myšlenka tohoto období, to chci říct, a to řeknu hned, je prostě, že to je fakt dost dlouhá doba na to, na tu jako přípravu. Jo, že vůbec nemá smysl, tak tam jsou možná dvě myšlenky, no to jedno. Nemá smysl jakoby se nějak stresovat z toho, nebo jako nějak to hrotit. Fakt opravdu to období, kdy to miminko je jakoby v tom příšku té mámy, tak je to to úplně nej... Tak z pohledu teda dobře otce, jo, ale i zmíním tu matku taky. Z pohledu prostě takovýhleho, to je to nejklidnější období i pro tu matku. Samozřejmě s tím má problémy, jako prostě ty hormonální změny a jakoby změny, prostě se stlačují ty orgány a takovýhle věci, bolesti zad a prostě je to oprus, ale potom co přijde s tím dítětem, jo, si myslím, že tohle je ještě docela jako v pohodě. Ale hlavně je to dlouhý čas.
fakt se na to nějak připravit i jako psychicky. Jo. A jak se říká, že pro ty ženský je to těhotenství porod jako strašně zásadní doba, což je, protože si to prochází jako fyzicky a ten chlap to spíš tak jako prožívá jenom, spolu prožívá a tak. Ale já si myslím, že když je citlivý, tak, nebo každý, tak ho to taky změní, prostě se proměňuje celý ten vztah, zvlášť u prvního dítěte teda. Já budu mluvit o tom prvním dítěti, jo, protože to druhýmu dítěti už vám nic radit nemusím, protože už to všechno budete znát. A pak to zase stejně bude jiný, jo, ale prostě jde o to první dítě. Takže ten vztah stejně promění a ten chlap to taky nějak pociťuje, jo. Ale je to prostě těch 9 měsíců, je fakt dost dlouhá doba na tu přípravu, jo. A my jsme to řešili s tím, že jsme to nějak jako zase nestudovali tolik, nepřipravovali, nehrotili, vůbec jsme to prostě nějak neřešili, ani jsme se o tom za tolik nebavili, jakože bychom to furt nějak řešili a štvalo nás, že prostě třeba rodiče nebo další lidi se furt ptají, a kdy co bude a jestli bude kluk nebo holka a tak. A všichni to do nás takhle tlačili a my jsme to prostě chtěli nechávat tomu volný průběh. No. Akorát ty okolnosti vás trochu dotlačí, protože ta ženská má povinnost chodit jednou za měsíc prostě k tomu doktorovi, jenom 2 měsíce, jednou za měsíc asi. Jo, potom ještě nějaký rizikový, taky častěji. Jo, a to je něco jak to chození ke gynekologovi, to nechápu pořádně, jo, tu povinnost, no. No to je jedno. Takže se chodí k tomu doktorovi a ty doktoři vás jako strašej třeba trošku, když to takhle řeknu hned tohle, ale jako starej se o vás taky, když to ty doktoři to bude. Tohle je jakoby ta péče o ty děti a tak to tady v té České republice fakt máme najetý, jo, vystalo by proti domácím porodům s tím, že prostě tady ta péče je super, tak proč byste chtěli rodit doma? K tomu se možná taky dostanu ještě. Tyba, to bude dlouhý video. A nehrotili jsme to. Tak, ale co chci říct za jednu třeba historku z toho, jak chodila žena teda na ty kontroly, tak to se děje v tomhletom době, že se dělají nějaký takový testy, jestli to dítě má nějakou genetickou poruchu nebo něco takového. Dělá se to z krve té matky, myslím. No a prostě se dělají nějaký testy a na základě toho vám vznikne pravděpodobnost, že to dítě má nějaký Downův syndrom nebo tohle. Jo, že se tohle přímo testuje. A to vám říkají vždycky, to se furt řeší, jo, a pak řeknu ještě to kluk nebo holka. To se vždycky řeší, jakoby tato věc, že to po vás budou chtít, abyste to otestovali. Aby se to otestovalo. Oni to otestujou a řeknou vám nějakou pravděpodobnost, s jakou jakoby to bude právě takhle postižený dítě, že jo. A ono se to testuje ještě docela brzo, abyste měli čas třeba jít na potrat nebo něco takového, jo. Prostě ty vole, tohle je úplně přesně úplně ten třešnička, ten exemplární případ toho, jak se prostě šťouráme do věcí, které ty příroda má vychytaný a vůbec to nemá smysl. A hned celá ta metoda je postavená na hlavu, zase to je naše zkušenost. Takže nám řekne nějakou pravděpodobnost, jedná ku 3000 třeba, jo, že to bude. Jako oni jsou, může to být jedná ku 90 000, jo, že ta škála je obří. A my jsme to měli docela takhle jako nízko, že jo. A teď jako, no, tak ta pravděpodobnost a tak a tohle a že jsou i nějaký jako další testy a tak. No a tak jsme se dozvěděli, že je další nějaký test, který to upřesní ty výsledky, že to je přímo jako odběr té plodové vody z toho břicha té matky. A z toho se to zjistí na 100%. No ale u toho, když jsem se to dozvěděl, tak jsem fakt nechápal. Protože prostě u toho odběru plodové vody je šance asi 1 ku 100, že dojde k nějakému poškození toho plodu, že? Nebo k nějaký, prostě nějaký jakoby nehodě, nebo tak. Takže ty máš prostě šanci 1 ku 3000, že se ti narodí postižený dítě a budeš to testovat metodou, která má šanci 1 ku 100, že to dítě nějak jako poškodí, ne? Ty vole, tak to je za logiku. Takže i tohle nás přesvědčilo o tom, že to vůbec nechcem řešit, jo? Že prostě přijmem to dítě, jaký je, prostě bude a tak a vůbec jsme se nezamýšleli prostě vůbec na nějakýma potratama nic takovýho, jo? Jak jsme už byli na té vlně toho přirozeného a už jsme jako starší relativně, že jo? Tak prostě jsme to tak jako se toho nebáli, nebo já nevím prostě. No a pak se dozvíte o těch pravděpodobnostech, že to stejně nevychází, že byli lidi, kteří měli pravděpodobnost 1 ku 1 000 000 a narodil se postižený dítě, a lidi, kteří měli pravděpodobnost 1 ku 5 000 a narodil se zdravý, to je úplně tak nesmyslný úkon, proč se dělají takové vystrašovačky. No a druhá věc, ještě k tomuhle, kluk nebo holka, že se řešilo, že jo. To je taky strašně zvláštní, jo? Že to všichni se pak na to lidi ptají, protože oni se nemají asi na to, na co ptát. Jako jestli všechno jsou zdraví, nechtějí se ptát, budeš mít postižený dítě, tak se tě ptají aspoň na kluka a holku. A my jsme to nejdřív nechtěli vědět, takže i se ta doktorka, když je jakoby, co je za operace? Když ta doktorka je taková jako pozorná, nebo doktor, tak vám to třeba neřekne, jako že se zeptá, jestli to chcete vědět, a když ne, tak ona to schválně potom na těch ultrazvukách jako neukazuje a tak.
Takže jsme to nechtěli nechat říct, ale pak jsme si to nechali říct, nebo žena mi to pak řekla prostě, že to ví, jestli to chce dělat, jsem říkal tak jo. Ale nikomu jsme to neříkali. A to je podle mě dobrý kompromis a je to dobře, jakoby, tohle dobře ustanoví tu vaši roli jako rodiče čerstvýho, protože ty vaši jako známí, který už děti mají, nebo vaši rodiče, tak vám budou chtít do všeho kecat. Ale když vy si už tady uděláte tu hranici, že jim řeknete, my víme, co to bude, ale nikomu to neříkáme a nikomu to nechceme říct a neříkali jsme to vůbec nikomu. A pak je dobrý sledovat ty typy, ne? Jak vždycky ty babičky mají ty babský metody, jak poznají, jestli to je kluk nebo holka. A vy se pak musíte správně smát, aby to nepoznali svoje, jak se smějete, no. Tak to bylo takový vtipný, no. A ještě jsem chtěl říct jednu věc. A few minutes later. Tak, už vím. Ještě se děje ten drobnost, jak jsou ty ultrazvuky a tak, tak se pak řeší to, že vám dělají ty fotky těch ultrazvuků na CDčkách a tak, že vám dají na CDčku tu fotku, pak nějaký 3D ultrazvuk, který vám to dítě vymodeluje úplně ve 3D nebo něco, jsou všechno takový kraviny zbytečnosti. Já kdyby to bylo po mým, tak prostě ta ženská vám vůbec nechodí na ty kontroly, nebo jako když se něco děje, nebo na pohmaty nějaký, jak jsou ty porodní asistentky, že jo, zase takový to tabu téma trošku. Tak obecně tohle to porodnictví a ty babky prostě, ty porodní báby a tak, tak ty to umějí všechno zjistit pohmatama a vůbec nemusíš nějaký ultrazvuky a nějak. A to je taky vždycky, jo, ten ultrazvuk je, že to břicho se namatlá nějakým gelem, pak se to projíždí a tak, takže prostě žena se pak přišla domů, musela se vždycky mejt ještě, že to bylo nepříjemný a tak, prostě se dělají takovýhle úkony úplně zbytečný, přitom by stačilo krásně to nechat na té přírodě, protože to všechno dobře dopadne, akorát vás všichni strašej, že to dítě může do 3 měsíců, že může umřít, pak zase může někdy zase umřít, pak zase může být postižený a tak. A pak hnedka přichází druhá salva, že vás začnou strašit a začínáte hrotit ten porod, protože to je úplně obří téma, že? A k tomu se dostaneme teď. Tak, střih, klasika u editu, jsem si pustil ten úvod videa a zjistil jsem, že tam mluvím něco o tom, že to má být jakoby to těhotenství porod z pohledu chlapa, nakonec jsem mluvil spíš obecně a ne z pohledu konkrétně toho chlapa. Takže potřebuji ještě něco doplnit k téhle části a potom ještě k druhé části. Ty přípravy na ten porod, ten chlap, totiž tam je důležité ještě říct to, že vlastně jakoby ta ženská, ta žena, ta matka prostě budoucí začíná si zvykat na to dítě v sobě a začíná se víc orientovat na něj a vlastně začíná tady ten proces takovýho jakoby ne odcizení, ale že prostě ten chlap se dostává na druhou kolej. Jo, zase to je asi individuální vztah od vztahu, ale je to tak asi přirozený, jo, že ta matka prostě pak potřebuje veškerý fyzický, psychický síly potom na ten porod a tak a začíná se víc zbližovat s tím dítětem. Jo. Třeba u nás to bylo tak, jak jsme byli spolu dlouho a byli jsme zvyklí dělat hodně věcí spolu, tak najednou, já už jsem si na to hodně zvyk, takový skoro pod pantoflák a najednou jsem měl najednou dost času i na sebe, protože žena začala být víc, jakoby ne sama, ale prostě začala se jakoby tak nějak řešit svoje věci a byla i třeba odpočívala v posteli a tak a já jsem byl dost vedle a najednou jsem začal být takový jakoby svobodnější a zároveň na druhý kolej. Tak v té fázi to vlastně nebylo tak intenzivní a nevadilo to a bylo to úplně v pohodě, to spíš potom, až potom porodu a to zmíním potom. U porodu je to nosný téma, prostě to tabu kolem toho, takových informací, které kolem toho jsou a nejsou. A i když si můžete myslet, že se na to nějak připravíte, tak prostě to asi jako jde, nejde, nevím. Má cenu se na to chystat a zjišťovat si. Ale strašně je tam důležitý, jakoby zas, hlavně, aby tam jako nebyl ten stres, jo. My jsme ho tam nějakým způsobem měli nakonec, dostali a nebylo to úplně ono. To druhé to bylo lepší. Asi se tomu nedá moc vyhnout. Jo, ale prostě když máte třeba představy, že byste chtěli nějakou super porodnici, anebo třeba rodit doma, jo, anebo různý ty metody, jo, rodění do vody, anebo vám to je jedno a chcete být jako uspaný a teďka to se řeší to naříznutí, jako by tý hráze se říká, že prostě když ta ženská nemá dost široký ty otvory, tak se to musí nařezávat. To nemusí, no, to je jedno. A různý klistýry, vyholování a tohleto, jo, a to je taková sada všech úkonů, co se dá dělat, aby to buď chcete, nechcete. A ta ženská si může napsat nějaký porodní plán a tak. Dělejte tyhle věci, podle mě, jenom když fakt jakoby tak nějak ne na sílu, jo, protože ono to stejně pak nevíde a jste zklamaný nebo tak, jo. A lepší je si říct fakt nějaký priority, což teď není ze pohledu chlapa, no. Ale já jsem do toho jakoby kecal, no, to je dobře, když to stáhnu zpátky tomu pohledu chlapa. Tak já nevím, jak to mají ostatní, ale já jsem jakoby se tomu věnoval. I teďka jsem prostě na ty děti víc jako jakoby vysazený a mám pocit, že jim nějak jako rozumím a mám to asi z rodiny a tak, jo, že jsem takový rodinný kozorov, no.
Takže i tohle období jsme nějak řešili s ženou spolu a ty přirozené porody a tyhle ty věci. Ale tak my jsme byli tehdy v Liberci, tak jsme jim bylo jasný, že budeme chtít rodit žena v té liberecké porodnici, protože to bylo 5 minut od bytu, že jo. A tak, a tam taky byly nějaké možnosti. Na nějaký předporodní kurzy jsme chodili trošku, ale to bylo taky předporodní kurzy. To se zase družíte s těma dalšíma maminkama. Není to pro každýho, jo, to nebudu do toho zacházet, ale vůbec nemá, ale nechce se dotlačit do ničeho, co nechcete prostě dělat, nic není potřeba. Celý ten, podle mě, výchozí bod celého prostě rození dětí je to, že to je úplně maximálně přirozený proces, ten nejpřirozenější, co existuje na světě. Je trochu zblblej tou naší civilizací, my jsme už trošku tak evolucí někam posunutý asi, jako lidi, že s tím bývají problémy. Ale prostě to výchozí bod je, že to je přirozený a dá se to řešit celý bez zásahu. Takže jakýkoliv zásah a cokoliv k tomu řešení navíc, nějaký prohlídky a předporodní cvičení a tohle, tak je věc navíc, jakoby. Jo. Takže není nutný to nic z toho dělat. Samozřejmě je dobrý se asi s někým radit, pobavit a zahnat třeba nějaký strachy, tak jakoby jo. Ale já mluvím spíš o těch invazivnějších metodách a těch lékařských a tak. No ale zpátky tomu porodu. Takže to bylo, to se tam nějak musíte nahlásit, že teda zřejmě někdy budete rodit, musíte se tam nahlásit předem. A pak se hodně řeší, kromě těch všech věcí, to už jsem trochu naznačil, nějaký ty holoidní klistýry a tohle. Tak to nakonec dopadlo tak, že to byl prostě relativně ten, jakoby, ten přirozený porod, co máme teď, ten jako lékařský. Jo. Ale relativně v pohodě, jo. Ale to se k tomu ještě dostanu. Ale bylo to tak, téma chlapu porodu. Jo. My jsme se o tom nějak, jako, asi jsme, my jsme se nic pořádně nedomlouvali, jako nechtěli jsme nic zakřikávat a tak. Ale tak nějak se počítalo s tím, že já prostě budu doma a že zvládneme nějak spolu a tak. Jo, a že půjdu do té porodnice a tak. No ale stalo se to, že prostě to bylo v období, to bylo tohle zimní období, kdy jsem jezdil na nějaký služební cesty. A přesně jeden den, jeden večer, kdy jsem prostě byl úplně, jsem byl v Ostravě v noci. A přesně takhle do toho vlezla ta práce, jako mě teďka do toho videa. Byl to jediný večer, kdy jsem prostě fakt byl mimo, že to nešlo prostě se vrátit do toho Liberce. Tak přesně v tu chvíli teda to žena začala řešit praskla voda a že musí teda do porodnice. Jo. Pak jsme se k tomu ještě hodně víckrát vraceli, jako že jsem prostě tam nemohl bejt, že jsem nemohl přijet a tak. A já jsem se nějak snažil to vymyslet, ale prostě fakt všechno jako zařídit nejde. No. Jenže já jsem si to pak vyložil tak a nevím, jak moc to teda žena akceptovala, ale jakoby říkal jsem to tolikrát, že prostě tohle je ten můj pohled. A zase, mělo to takhle bejt, jo. Tím, že to fakt se trefilo úplně do momentu, kdy já, to bylo v 11 v noci, prostě jsem v Ostravě, jsem někde na hotelu, hraju Dotu a prostě píše mi žena, že jo, na Skypeu, že prostě jí teda praskla voda. Já jsem říkal, ty vole, tak jak to budu dělat, že jo. To jsem byl na nějakým, jako, že jsem školil někdy, že jo, tak volám tý, jakoby, šéfce, co řešila to školení, že prostě tohle a že bych chtěl jít domů a ona, tyjo, že prostě to fakt nejde, nebo já nevím co, já jsem říkal, ty vole, serv na to, prostě ráno, protože to třeba pak trvá den, vám řeknu, jo, že třeba praskne voda až za den ten porod, jsem říkal, tyjo, tak já to ráno zjistím, někdy ráno se zbudím, zavolám tam a zjistím, jak to je, a když tak bych prostě tam jel, nebo prostě bych to nějak jako řešil a prostě jsem šel spát, jo. Jakože naštěstí, jako jsem takhle chladnokrevný, že prostě jsem říkal, hele, je to nějaký přirozený proces, má to být, jak to je, takže jsem to takhle řešil, no. A jak říkám, mělo to takhle být, já to dopovím potom, ale já kdybych toho porodu byl, tak já bych byl asi nějaký stresující faktor. Já si myslím, že bych rozhodně neumdlel. Jo, na internetu už jsem viděl drsný věci, včetně porodu, takže jakoby nevím, jo. Ale já bych prostě třeba kycel do toho těm doktorům, nebo bych já byl nějaký takový chytrák zase jako vždycky, takže možná si to žena i takhle vybrala, protože i ten porod je prostě rozhodnutí toho dítěte a té matky, jo. Že to, ta matka si zvolí tu dobu porodu, nějak pod Prahově podvědomně. Tak si to vybrala přesně v tuhle chvíli, takhle ne, že bych jí se obviňoval, ale prostě, že to tak má být. Abych tam prostě jako nebyl, že jo. Což se projevilo pak u toho druhého dítěte, tady jsme se rovnou dohodli, že tam prostě nebudu, že budu hlídat doma brcka a u druhého porodu jsem taky nebyl, že? No a tak, abych to dopověděl, tu historku, takže jsem někdy v 5 ráno už byl vzhůru a volám do té porodnice, ne? A říkám, že prostě tam žena teda takhle rodila, šla v noci a že bych potřeboval vědět, jestli už porodila tak a oni mi řekli, že mi to po telefonu neřeknou, ty vole. Tak ať jdou do prdele. Ty vole, co to je za tajnou informaci, že nějaká ženská random, že porodila, ty vole, co to je za tajnou informaci, kterou ti doktor nemůže říct?
A já jsem si, jak, tak mám volat jí, ona tam zrovna někde rodí a jí budu volat na telefon, aby mě to řekla ona, protože doktoři mi to neřeknou. To mě fakt naštvalo. Takže jsem byl, že jo, jsem říkal, no tak co, tak to nebudu řešit, no a asi za hodinu mě volá žena, že už teda je po tom porodu, že už je prostě s prdkem, že jo, a tak. Tak jsme se mluvili. Tak já jsem šel školit ten den ještě a pak jsem se vracel do Liberce a jel jsem za ní a tak. Jo, to ty vole, no, takže to takhle nějak mělo být. Takže žena to zvládla. I tam byla taková storka, že ona tam byla někdy právě takhle ráno, ve tři, a byla tam nějaká sympatická sestřička, kterou ona znala, no, už těch jakoby nějakých předporodních něco. A zjistila, že ta sestřička jí v 7 končí směna. A ona si řekla, tyjo, já chci, aby u toho byla ona, a porodila v 5, že jo. Jo, to je přesně to, co říkám, že to, ta matka si to fakt jako zvolí ten čas, nějakým způsobem, že se to fakt dá. Ale pod Prahu je, nemáte to jako pod kontrolou, to byste museli být hodně jako duchovní bytosti, abyste si dokázali tyto tělesné pochody nějak řídit, jo. Ale prostě nějak to tam funguje, takhle ta osudovost, ta přirozenost zasáhne prostě v tuhle tu chvíli. A ještě, no, tak ještě potom něco řeknu, tohle to fakt bude dlouhý video, sakra. To nevadí. Protože kdybych chtěl udělat dvě videa, tak to druhý nikdo neskoukne. Ten chlap u porodu, to je to téma, co jsem chtěl ještě říct. Zase, je to věc, která vůbec jako není nutná, jo. Podle mě to je zase takový tabu a tlak, jakože to tak musí být. Ale ono to tak vůbec být nemusí, jo. Domluvte se s tou ženou. A hlavně normálně se jakoby nad tím zamyslete, jestli jako je to žádoucí nebo ne. Dál, pak je důležitý fakt je ten, že dlouhou dobu historicky chlapi vůbec u porodu nebyli a nesměli být. To bylo úplně zakázané, že to přinášelo smůlu. Že prostě fakt ty chlapi u těch porodů být neměli, že to je přísně tato ženská věc. Tak samozřejmě to bylo zatížené nějakýma pověrama. Ale jakoby oni tyhle ty pověry a magické věci, oni vychází z nějakých jako tradičních jako zkušeností těch lidí, jakoby z těch archaických, z té dědičné paměti a tak, jo, to, že chlapi lezou k těm porodům, je dost nová věc a ne každý to zvládá, ne každý chce a mám pocit, že jsou do toho jakoby nucený, jo, my jsme do toho nucený nebyli, tak nějak jsme s tím počítali, jo, jakoby asi, že mi to nevadilo, ale já jsem byl klidně připravený to, že tam půjdu s ní a ona v tu chvíli si řekne, hele, nechci, abys u toho porodu byl, tak bych tam zůstal na chodbě, no, jako bych to nechal asi podle ní, že jo, no, jako netpal bych se tam, jo, takže zase další věc, která vůbec nutná není, no. Tak jo, to ukončím tu část porodu a přejdu na tu třetí, ta poporodní doba. Ta třetí část se nese jako v duchu té změny toho života, totálního jakoby převrácení. Ale ani ne tak té změny, protože to řeknu a vám to je jasný, že to je změna. Ale ono je jakoby to, že ten člověk v té hlavě se musí takhle přetočit, jo. Tyhle ty změny životní, když nejsou to po dětech, ale nějaký šok posttraumatický nebo nějaký osvícení, jo, nějaký psychospirituální zážitek, tak to jsou prostě rychlé věci teď a vám to úplně přetočí hlavu a ten člověk se totálně jakoby změní. A to dítě to dělá podobně, ale je to dlouhodobější proces právě, tím jak to není hned, tak je to takový plíživý proces a vyvrcholí to pak s tím dítětem, když ho máte prostě doma, toho tvora, že jo, samostatnou bytost a teďka jako co s tím, že jo. A prostě najednou si uvědomíte všechny ty důsledky pro celý život. Jo, tak to tam přichází a to se nedá jakoby popsat, no. Ale abych zůstal ještě v té porodnici. To bylo taky období, kdy prostě byl jako přetlak těch matek, takže tam žena spala někde na přistýlce, pak tam nějaká infekce probíhala prostě na tom oddělení. To fakt, jako super to naše porodnictví, že ty děti to teda přežijou ten porod. Ale jakoby ten stres kolem toho a tak, to fakt není příjemný. Vůbec se nedivím jakýkoliv ženský, která prostě chce rodit jinak doma a tak, vůbec bych jim do toho nekecal. Jo, všechny ty tlaky proti tomu, že prostě ty ženský jsou blbý nebo něco, tak držte hubu, jako. Protože to jste si fakt nezažili. Ty vole. No a to je jedno. No a ten porod, to je takový to, že se, že jo, řeší se, že třeba by ta matka chtěla mít to dítě u sebe, hned po tom porodu, že se pak nastartuje ta laktace, jako to mlíko, a oni to dítě třeba chtějí odníst, umejt, protože chtějí mejt by se nemuselo, protože ta plodová voda jakoby je základní nějaká ochranná vrstva pro to dítě po tom narození, aby se nenarušila imunita, takže oni ho myjou a pak ho nějak zabalej. Jo, ale to dítě to všechno přežije, jo. Potom je fakt důležitý, aby, a dělá se to na těch porodnicích, že prostě hned po tom porodu, ještě s tou šňůru pupeční, třeba, že to matka má to dítě u sebe. To je prostě fakt základ pro to navázání nějakého toho pouta. No. Ale zase je pravda, že po tom porodu ta ženská je fakt i docela ráda, že se může jít prostě, já nevím, nějak umejt, jo, že se může nějak zpamatovat a oni se o to dítě se postará někdo jiný. Jo. To zase jako na tom taky něco je.
to zase bych úplně nezatracoval. No a potom jste na tom pokoji a přinesu vám to dítě zabalený v zavinovačce, to je taky prostě. Dítě by správně, aby mu bylo teplo, ale dítě, když by bylo holý na holým těle matky, tak mu bude super teplo. Kdykoliv teďka prcek mu je zima, leží na zemi, tak ho vemu k sobě a za chvilku mu je teplo, protože oni se strašně ty děti nasávají to teplo z těch rodičů, že? Ale ne, ty děti se bolou do zavinovaček. Teď jste na tom tam pokoji s dalšíma matkama, někdo jsou prvorodičky, ty jsou v pohodě. Ty druhorodičky a další, ty už můžou být taky v pohodě, že vám buď pomůžou, anebo jsou strašně chytrý a kecá vám do toho. Jedna tam brudila do ženy, že si nic nezjistila dopředu, že se nic nevyzkoušela a tak, ty byla ještě i takhle stresovala. Kráva blbá prostě. To by mě zajímalo, jak to měla ona sama, jo. Protože to, že něco jsme i zjišťovali, taky něco, ne tolik, ale ke konci, když už se to blížilo, tak si žena taky četla různé věci a věděli jsme to dále, pak vám to tak převrátí všechny pocity toho, co jste si plánovali, nakonec to bylo úplně jinak, že to se fakt nedá, no. Ale to je jedno, no, takže prostě jste odkázaný na ty spolumatky. Pak ty sestřičky a každá směna je jiná, že jo. Takže prostě některé ty sestry jsou napruzený, mají tam přetlak, takže mají stres a tak. Jo, to je prostě... Zase, no, to porodnictví takhle je zatížený těmahle prostě věcma, no. A do toho ta žena se má zvykat na tu svou novou roli, ale je tak napůl, protože se o ní starají, říkají, co má dělat. Jo, je to takový institucionalizovaný, ale jako funguje to, no, dřív to bylo jinak. Za nějakou cenu, teď to má své výhody, nevýhody, jako kritizovat to nebudu, jo, ale spíš ty jednotlivé věci. Vtížný bylo taky strava, že jo, protože prostě žena říkala, že, neřekla, že je veganka, ale říkala, že je intolerantní na mlíko, což je, a že nejí maso. Takže jakoby vlastně tohle. Ale oni nebyli schopní prostě tu stravu upravit, jako. Stejně, obecně ta nemocniční strava, já jsem o tom kdysi ráno točil ještě to video na Dennis Storm Rage a tak, že ta strava je prostě dost praštěná přes těch nemocnicích na jako rekonvalescenci. A ona když řekla tohle, oni nedokázali uvařit hodnotné jídlo. To se nějak seklo, dobrý. Třeba jí udělali jakože koprovku, kterou stejně nejí. Takže jí udělali tak, že jí dali knedlík, koprovku a nedali jí k tomu maso. A tím jí splnili ten její požadavek, že nejí maso. Ale v tu chvíli tam nejsou žádný bílkoviny nic, jo. No tak si to prostě, nebo nějaký jako ten příklad, že prostě mi dají maso. K snídani vždycky dali jogurt, který prostě ona nejí, jo. Jogurt a rohlík. A ona vždycky to já nejím, ale my vám to musíme dát, protože to tady máme, si musíme očkrtnout. Takže já jsem tam každý den jsem nosil ženě jakoby oběd, jsem jí vařil, takže jsem začal vařit pořádně v tomhle období. Takže se jako pořádně mohla najíst toho jakoby jídla, co teda tak nějaký nevýživnějšího, si myslím, je. A tak nějak se to zvládlo, ale musela tam být bohužel jako dlouho, kvůli nějaký ty infekci v oku měl něco. Pak se zase řeší to, že to dítě jako nepřibírá na váze, takže by mělo přibírat na váze, jinak vás nepustí ven, teda jakoby nepustí vás domů. A tak, no a nakonec jsme se nějak dostali ven. A zase, tam zase jsou takový ty tlaky různý, jakože byste měli mít jakoby nějaký něco asi pokojíček připravený nebo tak, jo, nebo mít koupený to vajíčko do auta, my jsme to dítě nesli jenom za věnovačce, prostě to byl kousek, že nás to byla taková vyplašená, že takhle nesem to dítě, jak nějaký, my jsme ho unesli, já říkám, o co jde, tyhle, to máme 5 minut domů, protože jsme kvůli tomu scháněli, já nevím, co kočárek nebo něco, pojďme se ho vzít do náruče a prostě odníst a vzali jsme to, že jo. No a pak to s tím dítětem, že jo, a to je zase pro tu matku, ale i pro toho tátu taky asi, no. Tak je to prostě totální zrad a je to o tom a o tom je i to 6. nedělí, protože ta matka fakt se musí jakoby smířit, vyrovnat s tohletou rolí, jo, která je prostě úplně nepředstavitelná a vy fakt držíte v ruce jakoby toho tvorečka a teď si říkáte, co já s ním budu dělat, jakoby, aby se mu nic nestalo, aby se najet, teďka on musí jakoby, že jo, pak nejdřív kadí nějaký, no to je jedno, co všechno se řešíte, ale prostě dobře, tak toho tvorečka musí nějak s váma jakoby přežít. A teď nevíte, jestli děláte všechno dobře, správně a tak. A je to strašný jakoby, takový šok. A právě o tom je to 6. nedělí se říká, že to je období, kde jsou i matky, které prostě to dítě třeba odmítnou, jo. Který prostě to fakt nezvládají a dají to dítě pryč, jo. A těch to asi tak bylo víc, nebo se to mohli, to se dělalo jinak. Teďka, já nevím, ty babyboxy, adopce, nebo něco takového, nebo prostě se vybude nějaký divný vztah k tomu dítěti. Ta matka se musí na to nějaký prostě jako naladit. A je to, tomu se zase nedá poručit, do toho ty hormony. Jo, je to fakt, ještě furt si vzpomínky na ten porod, který se pak jako tak zahladí. Jo, žena potom říkala, že už v životě nechce znova rodit, že nechce znova dítě, že jo, už máme teda druhý, no. Teď to taky říká, že nechce už nikdy v životě znova. Jo, ale já nevím, nic konkrétního asi k tomu úplně neřeknu, jakoby, jak to, jak se prochází tím jakoby momentem toho zvyknutí se na to dítě.
jediné, co k tomu asi chci říct, je to, že zase funguje ta přirozenost. To dítě se narodí do situace, ono se ta příroda s tím počítá, že jste rodič, který jakoby neví, který může dělat nějaký chyby. A to dítě prostě, děti jsou strašně odolný. Nemůžou hladit, když vynechají jedno jídlo. Přežijou mokrou plínku nebo něco. Jo, i nějaké jako fyzické věci, jo, to dítě má strašně pohebný jakoby ty kosti, že to takhle řeknu, měkkou tu lebku, takže i když by se stala nějaká jakoby menší nehoda, tak to dítě to necítí, nemá ty receptory bolesti a jakoby přežije to, nebo přežije, nic se mu nestane ani, jo. To fakt by musela nějaká fatalita, jo. To děti jsou takový, nejsou to z porcelánu, jo. Fakt se s nima dá zacházet, ne jako hrubě, ale já nevím, když chcete to malé dítě oblíknout, jo, do těch nějakých bodíček a těchto těch věcí, tak to je strašně těžký oblíkat člověka, který se neumí oblíkat, jo, nebo těžký, to prostě se naučíte. Ale jakoby musíte s tím dítětem manipulovat a ono má docela i sílu už brzo, takže se nenechá, vy ho musíte jako přetlačit, točit mu tam tu ruku a tak, no. Nebo takový ty, jak se říká, že hlavička by mu nepadala, že ho nemůžete držet takhle, jo, že by furt ta hlavička musí, že nemá ten pevný krk, ale vy mu třeba chcete oblíknout přes hlavu nějaký to bolíčko. A teď jak to zase udělat zase, aby z tu hlavu něco jste mu nezlomili krk nebo něco. To není fakt, se potřeba zase toho bát, pak to dítě není z porcelánu a vydrží hodně, no, takhle, tímhle způsobem. A pak to nějak přijde, jo, fakt těch 6 týdnů nebo potom prostě buď nějakou událostí, nebo já nevím, jak to bylo, u nás to bylo jako jednou událostí, že si ta žena prostě nějak v ní jakoby předsvaklo, že to pochopila, jakoby, že to dítě nejdřív se bere trošku jako takový jako vetřelec, jo, který prostě narušuje ten, jo, ta společnost vám klade prostě to, že musíte se o to dítě starat a vy nevíte pořádně jak a chcete zpátky ten svůj život možná. Ale pak najednou to nějak přijde, jo? Že přijde jakoby ten vztah k tomu dítěti, že už to není takový, ono to taky přijde v době, kdy to dítě přestane být úplně mimo, jakože jen kouká do blba, ale začne jakoby vás vnímat trošku, reagovat na zvuky, jo? A začne vás, jak máte chytat ty reflexy, že vás chytne za ty prstíky a tak, to dítě vás jako ovládne, to je prostě ten způsob, jak ty děti fungujou, že jo, že jakoby takhle očarujou ty své rodiče a tím se to celý to nastartuje. Tak ještě k této části. Tady v té poporodní fázi totiž zase ten pohled toho chlapa, jsem tam zapomněl zmínit. Jde o to, že jak jsem říkal už předtím v tomhletom vstupu doplňujícím, že začíná nějaký to odcizení nebo jakoby to rozpojení mezi tím mužem a ženou vlastně kvůli tomu dítěti, tak vlastně po tom porodu je to asi znát ještě budu svíc, protože prostě to dítě zabere veškerou pozornost, určitě té matce, a ten chlap, otec, i když prostě pomáhá, snaží se, jo, řeší to, pak jsou asi nějaký, který to neřeší, nepřebalujou nic. Já jsem vždycky jako se starala, přebaloval a tak. Pomáhal jsem, vařil jsem, ale prostě chtě nechtě se stalo to, že jsem prostě se stal takovým třetím kolem úvozu. Jo, není to, samozřejmě není to záměr, je to prostě i ta příroda to tak určitě zařizuje, určitě v tom prvním období ta ženská je ráda, že prostě vůbec jako překoná tu únavu, nevyspalost a tak a má veškerou prostě sílu pozornost jenom tomu dítěti a ten chlap prostě musí jakoby ustoupit, no. Takže tady je důležitý asi s tím počítat a zároveň jako nebrat to nějak osobně, jo. A prostě se s touhle rolí smířit, jo, využít to, že jakoby zase ten, že získá ten chlap nějakou takovou asi větší volnost nebo něco, odpočne se třeba v té práci, jo, nebo něco takového, ale prostě ten vztah se tím prostě dost výrazně promění. Zase je to asi individuální. A nás oba to hodně prostě změnilo a i ten vztah nás se proměnil a proměňuje se doteď vlastně těch 12 let předtím bylo jiných a teď to zase je úplně jiný. Jo. To jsem si nedokázal asi úplně představit a bylo to spojené právě s tím dítětem, který vstoupil jakoby mezi nás. No. Ale pak, takže pak je potřeba zase k sobě najít nějakou tu cestu zase jakoby v tomhletom novém režimu. Jo, ale zase, máte, každý to bude mít asi jinak, no. Tak jo, tak zpátky do auta. Tak jo. Mega dlouhý video, sorry za to, ale potřeba jsem asi k tomu říct hodně, to jo, dobrý, no. To nevadí. Snad to mělo hlavu a patu. Snad jste se něco poučili, pokud jste to dokoukali až sem. Tak mi případně hoďte like, pokud se vám to líbilo. A napište komentář, co si o tom celý myslíte, jestli máte nějakou zkušenost, jo? Jestli jste slyšeli o něčem nebo nějaké otázky k tomu, rád se o tom pobavím. A zase dáme nějaký poraz o těch rodinných tématech, ale jako jo, to se dá o tom mluvit fakt hodně. Tak uvidíme, co přijde příště.
Já už jsem skoro v Liberci. Takže se mějte a uvidíme se u dalšího videa. Tak, čau. Tak zase nějaký nářez tam dáme, ne? Ew.